Takže jen pro ty, co neví, co to je Will It Slime, my dohromady uděláme velký sliz a potom do toho budeme dávat cereálie a cukrovou vatu a zjistíme, jestli to bude slizovat. Jo, tak to se těším a hrozně jsem zvědavá, jestli to fakt bude fungovat jako cukrová vata. Jsem zvědavá. Nejez to! Nejez to! To stačí, ne? Jo. Teď mi podej... Podej mi ten aktivátor. Ne, ještě pěnu. Ale... Jsi tak pečlivá. No, to se ví, no. Jako... Takže tak myslím, jo, že už můžeme tam dávat ty. Takže, jaký chceš, nech mi tam půlku. To je mega. Spesný. Takhle. Zakrejt. Tak to je hustý. Tak dáme tam tu druhou půlku. Tak tohle si zkuste doma, to je genial. Jako nemusíte dělat tak veliký sis a to si pak uklidíš. Ne. Ale jo. A jak to, že to by to nehněde tolik jako mě? Protože já mám kouzelný ruce. Já tam musím přidat aktivátor. Jo, vždycky mějte aktivátor po ruce, protože jako bez aktivátoru po ruce já nedělám ze slizem nikdy teda. To jsi slyšel. Už mi to začíná lepit. Tak, jdeme na vatu. Já ti nechám půlku. To krásně voní, já to chci slyšet. Takže bychom si pak ještě. To je jako nějaký opláček. Ty to jíš. To nebude dobrý asi na hraní. Fuj, to je nechutný tohle. Fuj. Hezky mi voní ruce, ale jako... Ne, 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 to asi... Ale je růžovej. Jdem na Nutellu? Jakou Nutellu? Jo, tady to. Počkej. Ty jsi strašně zpomalená. Spíš jsem pečlivější než ty. Ale koukni, jako... Mě z toho to vypadá. Pátě. Já bych to strašně chtěla sníst. Ale to bys nemusela taky přijít. Přijde takový smutný, co tam jako... Mě taky! O, sorry. Tak, ona se to tam ani... Nefuj. Nefuj, fuj, ne, to bude hnědý. Ne, tak tohle asi nejhorší, protože by to začalo strašně lepit. Zkuste to doma, ale jako někde při sobě aktivátor, nebo se vám jako, to bude hrozně lepit na ruce. Mně to už strašně lepí, ale sliz vypadá takhle, teda byl bílej. Byl. No ale jako, když tam nějakou z těch věcí nedáte, tak je to úplně jedno, můžete si tam třeba domyslet něco svýho, to je úplně jedno. A musíte dávat pozor, ať to nesmíte, protože já bych to taky ráda snědla. Jako, ale když si k tomu, když se na to dívám, tak mám chuť to sníst, ale když si k tomu čuknu, tak se mi to nechce. Takže to je náš konec, takhle dopadly slizy a my se s váma rozloučíme. Děkujeme, že jste viděli naše video. A odebírejte a lajkujte.